Barbora Novotná je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Paní Barbora Novotná je majitelkou a ředitelkou soukromé základní mateřské školy Be English, je to tak? Ano. No a řekl bych možná ve své věkové kategorii, co možná nejúspěšnější, že vy jste to postavila, provozujete to. Ano. K tomu se váže spousta věcí. Teď řekněte nám na úvod, paní ředitelko, jak je ten nejzásadnější rozdíl, když dá někdo dítě do úplně normální běžné školy a školky, řekněme na malém městě, a do takové, promiňte mi ten výraz, nobl školky, jako je Be English? Rozumím, tak ten rozdíl je asi v mnoha oblastech z mého pohledu. Ten první můžeme zmínit školné, které v privátní škole je placeno, kdežto státní školy, které mají dlouhodobou historii, jsou podporovány státem a také rozpočtem města. To je asi ten nejzásadnější rozdíl, který je měřitelný. Poté může být rozdíl také, co se týče toho pedagogického prostředí a dalšího technického vybavení, kdy v té soukromé škole je mnohem větší individuální přístup. Ve třídě máme 15 žáků a učitel má možnost tu výuku efektivně zkvalitňovat pro všechny ty děti a přistupovat k ním, jak jsem řekla, individuálně. Dále určitě také soukromá škola nabízí řadu nadstandardních aktivit, konkrétně třeba u nás, tak my vlastníme školní minibus a v rámci těch mimoškolních odpoledních aktivit děti rozvážíme na kroužky, které nejsou spojené se školou, ale třeba je vozíme na plavání, tak aby jsme ulehčili práci rodičům, kteří potom děti vyzvednou kolem 6. hodiny a už mohou jet z domu a to dítě si užívat. Je to drahé? U nás to stojí kolem 8,5 tisíce měsíčně, nicméně v rámci toho školného je spousta aktivit, které my se snažíme podporovat, jako třeba dvakrát v týdnu děti odpoledne sportují, aby jsme je vedli k rozvoji tímto směrem. Znamená to třeba, že máte v té mateřské školce lepší hračky a víc pro děti? Ne, to bych ani neřekla, protože asi kdyby jako samozřejmě můžou tam být kvalitnější didaktické pomůcky, ale na trhu je furt to stejný a ta státní škola má stejnou možnost si to zakoupit jako ta škola soukromá. Ale spíš bych řekla, že to je v tom individuálním přístupu i v té školce, kde nám vychází na jednoho pedagoga kolem 8 dětí. Což je příjemný a my i integrujeme do toho rozvrhu spoustu aktivit, které ta státní školka není schopná zajistit. Je to jiný proces vybírat personál k vám, tedy učitele, učitelky, než na normální, v úvozovkách, na normální třeba státní školu? Máte vyšší požadavky? Asi ano. Důležitá pro mě je určitě motivace k tomu učení. Nejšťastnější jsem, když ten pedagog si to jde k nám zkusit, aby i on byl spokojený s tím, co my mu tam nabízíme. Takže v tomto pohledu asi ano. Je těžké potom skloubit to, co musíme splnit podle školského zákona, to znamená kvalifikace toho pedagoga a potom i třeba to, co požaduji já. Nicméně aktuálně máme 20 pedagogů na hlavní pracovní poměr a další externisty. A ty učitelé už se nám hlásí sami, protože i pro ně je zajímavé učit na soukromé škole, kde je jenom těch třeba 15 dětí. No a když vybíráte ty teta, se tomu říká pořád mateřské My říkáme školce. Teachers, protože my jsme s rozšířenou výukou angličtiny. Teď jsem byl teda tak přízemní. Teachers, když vybíráte, no já vím, a teachers je učitel. Teacher je učitel, učitelka. No já se ptám na tante. Na co? Na tetu. Na tetu. Protože v mateřské škole se říká teto, ne? Ale u nás tak děti nezajímají. Říkají teacher. Ano. Pojď sem, teacher. Ano. Přines mi hračku. Ano. Tak, rozumím. A musí to být, promiňte tu přízemnost, hezká paní? Ne, nemusí to být hezká paní. Taková princezna, aby ne, byla musí, máme v pedagogickém sboru, nechci říkat, že tam máme ošklivé paní učitelky, to v žádném případě. Ale ne, jestli se na to hledí trošku. Asi, aby byla milá, sympatická pro to dítě. To je nejdůležitější. A to vy poznáte, paní ředitelko? Při pohovoru? Ano, snažím se. A jak se to dělá? Vy podhodíte nějaký dítě a řeknete, teď je zabav? Ano. Většinou na té první schůzce se domluvíme, že přijde do té hodiny a třeba mi ukáže, jak je schopná jí věc a potom i spontánně, jak je schopná na děti reagovat. To je dobrý. No a stane se, že někdo neuspěje? Ano, stává se to velmi často. Zpravidla ty, co chodí sami a žádají o práci, tak neuspějí. Naopak uspějí ti, které si sama vybírám na základě referencí rodičů a třeba dalších učitelů z pedagogických sborů. Takže tak obcházím státní školy a vybírám si tam schopné paní učitelky. Proto jsem tak oblíbená. Rozumím. A vy jste od pohledu taková jemná, velmi mladá žena.
teď jste v roli té ředitelky, manažerky, já si skoro neumím představovat, nebo představit, že vy nikoho vyhazujete z práce. Mm. Že řeknete, paní učitelko, vaše výsledky prostě postrkem do republiky. Dokážu to. Dokážete? Ano. Umíte být tvrdá? Ano. Jinak bych se asi nevybudovala to, co za mnou stojí. Opravdu ten proces byl dost náročný od akreditací, stavby těch 7 budov, takže 7 budov. Dokážu. Vy jste už stála u toho, když se stavily ty budovy? Ano, ano. Já jsem stála teď u těch posledních 3 staveb, jinak ostatní budovy jsme třeba rekoloudovali nebo změnili v užívání. A to je takový americký sen skoro s váma. Hm. Jak pro koho? No ne, takže jste si takhle vydupala ze země školu a školku. No a ještě mi řekněte, teď v těch mateřských školách, to jsem slyšel takovou, a snad to není pravda, že na základě nějakého GDPR nesmí rodiče dětí vstupovat do prostoru šatny a té učebny. Jaká je pravda? Mm-hmm. Tak já asi nejsem schopná to úplně posoudit, protože u nás to probíhá tak, že rodiče mají volný přístup, mm-hmm. ale asi to záleží na té směrnici GDPR, kterou má ta daná školka, taky na provozním řádu, de facto tedy na řediteli, jak si to stanoví. Jediné, co mě napadá, tak to můžu asi brát jako prevenci, protože v té třídě asi můžou být informace, které rodičům nepatří, jako třeba otevřená třídní kniha, a ten rodič v případě, že by do učebny přišel, tak by do ní mohl nahlédnout. Takže jedině z hlediska prevence. Třeba telefonní kontakt na rodiče. Nebo i tam máte specifika k jednotlivým dětem, které používá plénu na spaní a tak podobně. Nicméně, co se týče šatny, tak tam si opravdu neumím představit, co by mělo být, jaký by měl být problém s ochranou osobních údajů. Jedině, že by obracel obrázky a koukal se na jména žáků, který co maloval, ale to asi není v rozporu. Mhm. Takže s tímto zatím problém nemáte, protože ne. To jsem někde četl, že taková to věc. U nás to tak není. Vás je to v pohodě. Tím, mm-hmm. Možná je to tím, že je to také méně dětí. Co jste říkala, paní Novotná, před pár dny, když v médiích jsme sledovali, která k učitelé v naší zemi stávkovali? Já si myslím, že učitelé v České republice mají určitě důvod stávkovat za masivní nárůst platu. Nicméně tahle stávka asi nebyla úplně šťastná z toho důvodu, že odbory původně slíbily 10% navýšení. Teda ne odbory. Odbory se právě proti postavily na zadní vláda proti. Ano, vláda, ale odbory se postavily na zadní proti tomu, že vlastně 8% mělo jít na tarify a 2% na osobní ohodnocení na základě rozhodnutí ředitele. A proti tomu stávkovali, což mi přijde ne úplně šťastný. A jak to bylo u vás ve škole? U nás se nestávkovalo. Tam asi i kdyby učitelé byli nespokojení, tak by to řešili jiným způsobem. Jak si to mám představit? Že za mnou přijdou. Že přijdou za váma, ano, aby ano. Řeknete jako... No ale říkáte, že teda obecně pochopení máte. Ano. I pro ty učitele třeba mateřských škol, protože ti také mnozí stávkovali. No a v médiích jsme potom četli, že ta stávka se moc nepovedla a vyzněla směšně. Mhm. Tak přišlo vám to také tak? No ten důvod toho rozdělení na 8 a 2% mi přijde zvláštní. Jasně. Takže říkáte, nepovedla se stávka. Nepovedla se. Pojďme dál. U vás v soukromé škole, prosím, abychom byli v obraze, někdo třeba vám chtěl dát dítě, jak je to s hodnocením těch dětí? Dáváte klasické známky? A nebo je to takové to slovní hodnocení, takový ten projekt? Mm-hmm. My se snažíme to kombinovat v nejlepší víře, to znamená, že v první třídě zpravidla mají ty děti slovní hodnocení, pokud si rodič výslovně nepřeje jinak, protože oni mají právo se k tomu vyjádřit. A od druhé třídy ty dvě hodnocení kombinujeme. Tak teď mi to musíte vysvětlit nějak podrobně. My dáváme možnost rodiči, aby se rozhodl, jestli chce hodnocení známkou anebo slovní hodnocení. Taky nevylučujeme to, že přes rok je dítě hodnoceno známkami a na vysvědčení má slovní hodnocení. Mm-hmm. No a jak to zpravidla chodí? Zpravidla to chodí, že rodiče chtějí známky od té druhé třídy. Protože více ještě těch normálních rodičů, ne? Souhlasím s vámi. No a to slovní hodnocení, to prosím probíhá jak? Já si to nemůžu představit. To napíše takový článek do toho vysvědčení někdo? Ano, do vysvědčení zpravidla učitel napíše článek, ale v průběhu roku to probíhá tak, že dítě nedostává známky, ale dostává buď usměvavého smajlíka, nebo smutného. Nebo dostává motivační razítka, nebo když se píše test a je bodově ohodnocen, tak dostane jenom ten počet bodů. Takže dítě v první třídě by mělo pochopit, že z 20 bodů má 3 a že to není dobrý výsledek. Takže je to zase motivace nějaká, no? Potom ne?
Ano, ale v určitém věku toho dítěte to přestává být motivační, to slovní hodnocení, a je opravdu potřeba, aby se mu to promítlo v těch známkách, protože ta škála toho usměvavého a neusměvavého obličeje je dost široká a to dítě pak opravdu může být překvapený, když z toho přechodu toho slovního na ty známky.